Takže já vás vítám u mého dalšího videa z hry CSGO a teďka vám ukážu nejpodstatnější snad věc ve hře CSGO a to je Crosshair. 98% hráčů v CSGO používá Crosshair, 2% hráčů nepoužívá Crosshair. Já osobně bych bez Crosshairu nemohl hrát. A teďka vám ukážu, jak si zvolit svůj nejoblíbenější Crosshair nebo podle nějakého svého nejoblíbenějšího hráče Crosshair. A to vám ukážu právě teď. A půjdeme na to přes workshop, půjdete na workshop, dáte si zobrazit workshop. A tohle si tam napíšete, Crosshair Generator 2 a tady máte, kliknete si na ten jejich odkaz. A tady máte jejich video a pod tím budete mít napsáno odběr nebo subscribe. A kliknete si na to a ono se vám to dá tady. Potom stejně na to kliknete, pustíte to. Ono se vám to bude načítat. Ano. Máte třeba svého nejoblíbenějšího hráče ve Fnatic, tak si prostě zvolíte Fnatic. To vám ukážu teďka a se mi to načte. Ok, myslím, napište, jak jste si měli v komentářích. Bonus tady bude napsat dlouho, protože počítač. A prostě tady máte, vidíte, tady máte třeba svého nejoblíbenějšího hráče v tady tom týmu, tak si zmačknete jeho Crosshair a tak dále a tak dále. Tady máte třeba různý, já ty týmy neznám. Třeba Navi, to znám, to je můj nejoblíbenější tým Navi a mám v něm nejoblíbenějšího svého hráče a to je Flamey. Takže já jsem používal chvíli od Flameyho Crosshair, ale teďka používám tady toho Kenjab. Používám Crosshair, tady máte různé Crosshair i z druhé strany, máte Crosshair. Tady máte i speciální jako znaky, jo. Třeba tady máte hashtag, tady máte flipy case, máte spoustu tady těch Crosshairů. A teďka, když si kliknete na nějaký Crosshair, třeba na pašu a on má zelenou barvu a říkáte si, já nechci zelenou, já chci třeba červenou nebo modrou. Jak to udělám, prosím? Tak tady máte na to barvy. Máte zelený Crosshair, chcete třeba červený, kliknete na červenou, máme červený Crosshair, jenže já používám zelenou, bo jsem na ní zvyklý. Teďka k další věci. Můžete si udělat svůj vlastní Crosshair a to pomocí tady toho. Kliknete si na Crosshair Style, to je jaký chcete mít style, já používám šířku, style. A teďka vám tady bylo 5 věcí, nebo 6. Size, fitness gap, online, alpha a dot. Size je šířka těch, co tady máte tady na obrázky. Tady máte prostě šířku toho, to tady máte, jak budou ty čary od sebe, tady jestli to bude furt stále, tady jestli to bude mít víc jasu nebo méně jasu a tady budete mít, jestli bude to mít tečku. Já do toho nechci dělat, protože jsem spokojený se svým Crosshairem, který mám teďka. A teďka co bude následovat. Máte svůj Crosshair udělaný, třeba jste si vzali, nevím, od paší bicepse, od paší jste si vzali Crosshair, vezmete si nějakou zbraň a chcete si jít vyzkoušet ten Crosshair, nemusíte se odpovědět, ne, můžete přímo ve hře, tady máte na to věci. Tady si můžete zvolit na boku, jakou chcete, vidíte, tady se prostě a tedy a tady si můžete třeba zvolit, já to mám teďka na Dustu a můžete si třeba dát Overpass a vidíte, mapa se změnila do Overpassu. A používám Dustu, bude tady lepší. A takhle si můžete zvolit Crosshair a potom tady můžete na těch botech. Potom tady máte na spray, můj spray, já neumím s akačkem sprayovat to vůbec. Akačkem si neumím sprayovat, můj spray vypadá takhle, jako umím s tím zabít, ale jsou lepší hráči, co s tím umí a hodně. Prostě tady máte takové to bílé platno a můžete sprayovat. Tady máte ty boty a teďka tady můžete z dálky, tady máte na dálku, to je nejlepší podákačka, se vám budu spamovat boty a vy můžete je to dala si one tapy a trénovat prostě takhle. A to je tak vše, co jsem vám chtěl ukázat, jak si můžete udělat svůj Crosshair, když ani nemusíte používat příkazy. A to je tak vše. A doufám, že jsem vám aspoň trošku pomohl, že to hodně... Já jsem blbý. Ne, ještě není konec, ještě ne, já jsem vám neukázal podstatnou věc. Vyberte si nějaký Crosshair, který se vám bude líbit a potom musíte jít sem, dát continue, kliknout na to jako střelit a potom si tady uložit
kolika chcete. Je to jednaké číslo, zvolíte. Tak a teďka už je to všechno. Doufám, že jsem vám tímto videem pomohl. Uvidíme se u další rady, u dalšího takového tutoriálu. A doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, dejte like, zanechte nějaký komentář a čus u dalšího videa.